se těším, že si to tady spolu dneska hezky užijeme. Čeká nás bohatý program, taky nás čekají různé dobroty, dobrutky pro velké i malé, a taky pro děti pohádka a i nějaké dětské vystoupení. Já mám radost, jmenuji se Henrieta Hornáčková, mám radost, že jsem dostala takovouhle příležitost moderovat tady dnešní benefici. Jsme taky přistěhovalci do Vraného nad Vltavou, přistěhovali jsme se před 4 roky a jsem moc ráda, že se můžeme tady setkávat v komunitním centru Stará škola a že mi dala Natálka Lupinská tuto příležitost. Máme krásné počasí. Počasí nám přeje, tak si myslím, že to vypadá na moc krásně strávené odpoledne. Dnešním tématem benefice Staré školy je Ukrajina, respektive pomoc Ukrajině, pomoc příchozím z Ukrajiny, kteří taky bydlí ve Vraném nad Vltavou, takže bychom je rádi tady přivítali a pomohli společně navázat přátelské sousedské vztahy. Zároveň můžete dneska podpořit i neziskovou organizaci Ukrajinsko-evropská perspektiva. Všechno vysvětlím později, máte vepředu nejenom stánečky s jídlem a pitím, ale taky takový benefiční stánek, kde je možné příspěvkem pomoct. Můžete si tam koupit samolepku, krásný obrázek a tím pomůžete Ukrajině. Tak a já teď bych ráda představila rychle program, který nás čeká, protože vidím tady děti a ty se jistě těší na pohádku, která je nachystaná. Tak na začátku jste slyšeli takovou ukázku dětí ze základní umělecké školy ve Vranu nad Vltavou. Zdraví tímto a teda poslali nám tuto krásnou hrávku. Thank you.
zrcátka, když jsme se umyli. Tak, co? Jdeme spát. Tak si budeme hrát. Ne, spát. Nebudete si hrát a ani spát, když jste se umyli. Tak se přece musíte, co? Umyli. Jdeme na to. Honzíku. Petríku. Frantíku. Tak. A teď. Teď, když jsme se najedli, umyli, osušili, honem do postýlky. Ach jo. A přece není naše maminka. A proč to není naše maminka? Protože naše maminka má klapku bílou jako šatku s moukou. Jakou pak klapku má ten, co je před vrátky? Aha. To je pravda. Ty, co jsi před vrátky, ukáž nám svou klapku. Slyšte, slyšte, novinky. Krásné antré a je to vaše. To se nemusíte u nás zouvat. Dobré odpoledne. Ahoj, dobré odpoledne. Já se do obýváku vždycky zouvám doma. Já jsem Pavel Filip a byl jsem požádán o pár slov a já jsem u nás ve spolku pověstný tím, že si zásadně nic nepřipravuju, takže jsem opět nepřipraven. Ale napadla mě taková věc, jestli tušíte někdo, kolikátá je tohleto benefice, pořadí. Jestli někdo byste si tipnul, po kolikátu tady scházíme. No, nikdo se netipne. Spolek Stará škola existuje 9. rok, ale benefice je to 8, protože 2 roky byl covid a neměli jsme, ale jednou jsme měli dvakrát. Takže doufám, že vám to všem je jasno. Nic, já vás tady všechny vítám na benefici, která je vlastně ale sousedským setkáním. My se tady scházíme, sousedé z Vraného, z Kochovic i nejbližšího okolí, abychom se tady poveselili, setkali, pobavili, najedli, napili a vždycky je ta benefice něco podporuje. Hodně dlouhou dobu podporovala jakoby nás, Starou školu. Scháněli jsme židle, pak jsme scháněli stoly, pak prkna na podlahu, prkna na plot. Ale to už skončilo. My jsme trošku vyrostli, ne že bychom nepotřebovali třeba nějaký nový prkna, ale je situace, že jsou potřebnější. Potřebnější jsou dneska naši noví sousedé z Ukrajiny, kteří tady prostě s náma jsou. Já je tady vítám. Děkuju všem, kteří přispěli tím, že navařili nějaký ukrajinský speciality. Děkuju všem, kteří přišli se pobavit. Vítám je tu mezi náma. A tím, že si všichni koupíme nějakou ukrajinskou dobrotu, anebo třeba kafe od Kafe Ernest, který
zanedlouho začne působit na vlakovo-autobusovém nádraží, tím prostě pomůžeme dobrý věci. Takže, hezký odpoledne, bavte se, užijte si, pomožte, ochutnejte si. Dobré odpoledne. Děkujeme moc. A já pozvu na pódium Radku Kolingerovou a Janičku. My jsme založili Modrou lišku s mojí kamarádkou Veronikou Hrozíkovou, která teďka působí v místní Zušce. Jsem moc ráda, že tam teda je. Spolu s Majkou Filipovou, kterou tímto zdravím. Majka neposlouchá. To je skandál. A je to asi 5 let. Ahoj, Majko. A tím, že Verča přišla do Zušky, tak jsem byla hrozně ráda, že jsem se mohla spojit do lišky s novou liškou, a to je Janička. Janča je tady z Březoví a myslím, že to skvěle funguje, že přinesla do lišky další svěží vítr a že nám ten kroužek moc hezky funguje. A my jsme letos měli docela hodně dětí, museli jsme otevřít tři skupiny. Část děti jsou staré, když máme tak 3-4 roky a nejstarší máme páťačky, které s náma vydržely od začátku, takže 5 let. A tím, že část dětí odešla do Zušky, což se nám hrozně ulevilo, protože je čas se posunout dál, děcka jsou skvělé, tak se nám teďka otevírá kapacita od září na nové děti. Takže pokud máte doma malého výtvarníka, anebo ještě o tom ani on neví, ale zdá se vám, že tam něco je, tak my ho rádi uvidíme, začneme asi někdy v září nebo v říjnu. A já bych teďka zkusila pozvat sem tady ty výtvarníky, jestli tady teda nějaké máme, kteří s námi letos stvořili. Pojďte za náma. Pojďte. To je život. Jo, jasně. Super. Výborně. Tak vítám tady malé výtvarníky, ještě Viktor. Super. A my jsme se letos věnovali takovým tématům, jako jsou barvy. Zkoušeli jsme, jak ty barvy spolu komunikují, jak spolu fungují a jak se vzájemně ovlivňují. Další tématem, který jsme tvořili, byly domovy. A pojali jsme domovy pro zvířátka, pro semínka. Podívali jsme se na náš dům, který je u nás vevnitř, v našem srdci, náš chrám. Let me touch you in the hori, to the rocka, tam mene chata stará, i v sadu vzorčo, odležej pljusa u nebo, na bílých hori, a poslučí hori, a se otáru. Daj vody napít sa, tyž tak jako roša, daj choď podivít sa. Tyž tak jako roša, daj choď podivít sa.
Bohužel tady nemáme zástupce státního notáře ani Sazky pana Talíře, ale my to zvládneme i bez toho. Tak já poprosím Henrietu, aby to podržela. A já levou rukou, protože jsem scout, tak tam zalovím takhle. Je tam taková tyčinka, která mi v tom brání. A vytáhneme 123. Jedno veselé číslo. 115. 115, 115, 115. A já hnedka tady dle svého... Jsou to půlovy, který šli domů a to udělali chybu. Takže gratuluji rodině půlových, kteří vyhrávají knihu. Nevím, jestli mají prostě od teďka tuhle vítěznou, abych řekl poslední. Plně poslední. Kolik se jich Natálko dalo do tisku, kolik jich bylo a kolik jich zbylo? Už žádná. To je otázek. Tiskli jsme asi 530 knih a v podstatě všechny už našly své majitele, takže je to krásné. Jak rychle? Během. Já totiž vím, že to bylo strašně rychlé, to bylo neuvěřitelné, to bylo jak lístky na Rolling Stones nebo tak něco. Bylo to asi 29 dní. Žasný! To je obdivuhodný. A bude nějaký dotisk, budou další? Moc rádi bychom dotiskli, ale uvidíme, jaký bude zájem, protože dotisk je vždycky velmi drahý, takže čekáme, jestli se sejde ještě dostatek zájemců, ale moc rádi dotiskneme. Já bych ještě moc ráda tady poopravila tohle odpoledne, není moje zásluha jenom, ale celé tady party staré školy, tak abych neslízla smetanu, tak rozhodně v tom nejsem sama, takže potlesk pro všechny, kdo tady pomáhali, děkuji. Samozřejmě pro všechny dobrovolníky, kteří pomáhali a pomáhají celý rok při všech akcích v kavárně, napekli dobroty a vám všem, co se tady máme tak pěkně komunitně. Děkujeme.
máma. Where you been so long?